Haló? Vito, máme tady problém. Popadni bouchačku a stav se za mnou do baru. A nezapomeň si vzít pořádný auto. Jasně, hned tam budu. Otevřete policie. Hej, chlapi, co se děje? Po tom, co se tady děje, ti nic není. Zmic! Zdraví, Mary. Hej, Vito, chci tě někomu představit. Vito, tohle je Carlo Falcone. Rád vás poznávám, pane Falcone. Vito? Tak co, Vito? Co si myslíš o Albertovi Clemente a Lukovi Gurinovi? No tak, upřímně řečeno, pane Falcone, ti hajzlové se mě pokusili okrást 5000 babek a potom mě nechali hnít ve vězení. To je dobře, protože ti dva se na nás chystají zaútočit. Takže s nimi budeme muset něco udělat dřív, než nám stačí nějak otrávit život. Eddie ti řekne zbytek. Určitě mě nesklameš. Naschle, pane Falcone. Rád tě poznávám, Vito. Co se to sakra děje? Včera v noci zmizelo auto se třema našema chlapama uvnitř. Ve městě se povídá, že by v tom mohl mít špinavý praský Luka. A kdo zmizel? Harvey Beans a dva chlapy, kteří na něj měli dávat pozor. Tony Balls a Frankie Mick. Jo. Beans je Karlův účetní. Pokud bude zpívat, jsme všichni v prdeli. Co ode mě potřebuješ? Potřebuju, abys na něj počkal před Fredem a sledoval ho, zjistil, jestli to udělal on. A pak? Pokud zjistíš, že za to fakt může on, oddělej tu svini. A pokud někdo z našich ještě žije, zkus je zachránit. Snad je najdeš dřív, než stačí Lukovi vyspívat všechno o našich operacích. Tam myslíš, že půjde? Nemám tušení. Takže buď připravený, nezapomeň si vzít rychlou káru a nějakou bouchačku. Žádný problém. Fajn, až to bude hotový, stav se tady. A vy to? Nikomu o tom neříkej. Jasný. Rád tě vidím. Zas někdy přijeď. Tohle je Lukovo auto. Tak kde seš, Luko? Tamhle seš. Tak jo, jdem na to. Promiňte. Můžu vám nějak pomoct? Nevíte, jak bych se dostal na ty jatka? Co tam jako hledáte? Zaběhl se mi pes, víte, snažím se ho najít. Tak pes, jo? Jo, jo. Nevíte, jak se dostat dovnitř? No, vím jedno. Vůbec neumíte lhát. A ještě něco. Pokud ten čokl nemá klíče od brány, tak by se tam mohl dostat jedině kanálem. Kanálem? Tak díky. Tohle by se dalo urvat. To je smrad. A kurva. Jestli se Luka stavil jenom pro pár stejků, tak někoho zabiju. Tu nic nevím, vím, kde berete prachy. Falcone si myslí, že má rozjetej bezva kšeft, ale tohle mu neprojde. No tak, jak to dostáváte do snad? Já nic nevím, já jsem jen účetní. Neser mě, ty brejlouné. Chceš skončit jako tady tvůj kámoš? No to jen se na něj podívej, myslíš, že vydržíš víc než on? Až s tebou skončíme, tak tě šoupnem tady do mašiny a namelem na kaši. Teď jde jen o to, jestli budu tak hodnej, abych tě předtím, kurva, zabil. Hej, co to tak kurva smrdí? Fuj.
Hej, hej, někdo tam je? Hej, a kdo ty kurva seš? Pane bože, kapitál, postraná hlava, přišel zachránit kámoše? Zavři kurva hubu, Luko. Hej, tebe znám. Ty seš ten pitomec, co tam táhl s tím kreténem Barbarem. Já myslel, že ještě hníješ v lochu. Co si kurva myslíš, že sem lezeš, debile? Posílá mě Falcone. Nemá rád malý hubený buzeranty, který chtějí jeho chlapi namlít dosekaný. Takže se zdal k Falconemu, jo? No, něco ti povím, pitomče. Kdybys věděl, co se u něj ve skutečnosti děje, pochopil bys, že bys to měl lepší v lapáku. Ale na tom stejně nezáleží. Postarejte se o něj. To, máš to u nás. Poslal tě Eddie? Jo, všiml si, že mu chybí pár lidí na nástupu. Do prdele. Chudák Franky. Já to kurvu s Liskou zabiju. Vince, zůstaň tady. A nevylejzej, dokud si pro tebe nepřijdeme. Jasně, jasně. Jen na mě nezapomeňte, chlapi, jo? Kurva. Skurvený. Co to... Čurák. Myslíš, že je tak kurva chytrej? Myslíš, že ty seš kurva chytrej? Tak do toho! Co? Na prdele, co ne? Pojď sem, ty zmrde! Dej mi pokoj, dej mi pokoj, ty zasraná svině, ne, počkej, ne, ne, počkej, ty zátej, skurvy syn. Než ruku namelu na sračky, hodlám se s ním trochu pobavit. Chceš se přidat? Díky za pozvání, ale... Asi se obejím. Nemáš rád pohled na krev, co? Ne, dělá se mě zle, když vidím ruku. Jasně, tohle bude sranda. Nejdřív na něm vyzkouším elektrický obušek, o kterým je kotá. Eddie chtěl, abych se o něho postaral osobně. No to se nestarej. Takhle to jen bude trvat o trochu díl. Ten skurvenec si nezaslouží stechnout rychle. Nebudu se s tebou o tom hádat. Fajn, tak já jdu. Strašně smrdí, musím se někde umýt. Řekni Eddiemu, že o Luku se starat nemusí. Hej, Beansy, otevři dveře, už to skončilo. Ty? Ty ještě žiješ? Jo, a co jsi čekal? Hele, než půjdeme domů, nechceš mi píchnout tady s šípkovou růženkou? Víš... To není tak špatný nápad. Vlezu sem tam, opět sám. A ta holka nastavěná jak zasranej barák, jasný. No a ona po něm leze. A on... ach bože, pane bože! To seš ty? Víto... Kriste, pane, proč se skurva nevykoupal, než si sem vlezl? Říkal jsi, že mám přijít hned, jak to bude hotový. Fajn, jasně. Co se stalo s Lukou? Hotovo. Fajn. A naši chlapi? Našel jsi je? Jo, Luka si je odvezl na jatka. Frank je mrtvý, ale Balls a Bean jsou OK. Luka je vyslýchal, když jsem tam dorazil. Nějací svědci? No, až na takových tucet lukovej goril, tam nebyl skoro nikdo. Ustup kousek, jo? Tvrdý Eddie. Jak to tak říkáš, nezní to jako sranda. Ale co, zvládnul jsi to a dostal se z toho živej. Tak a teď se mazej umejt, než se tady s tebe všichni poblejou. A ty posraný hadry, co máš na sobě, rovnou spal, to je smrad. Hej, Vito, zvládnul jsi to. Nazdar, Eddie. Hej, hezký voz. Díky. Tak co je v plánu, chlapi? Proč ti kvádra? Vito. Pan Falcone nás dneska v noci přibere do rodiny. Tebe a mě. Budou z nás opravdoví členové. Nekecej, dneska? Jo,
Fakt? Proč mi to neřekl dřív? Tak co máme dělat? To uvidíš. Ale je tady jeden pán, který by s tebou chtěl prohodit pár slov. Leo, rád tě vidím. Co tady děláš? Nazdar, kluku. Chtěl jsem si s tebou promluvit o tom, co se dnes stalo. Pojď sem, sedni si. Fajn, jasně. A hele, díky za pomoc, že jsi mě pomohl vylízt z lapáku dřív. A teď jsem splnil druhý slib, který jsem ti dal. Druhý slib? Jo. Říkal jsem ti, že až budem příště přibírat, doporučím tě, ne? No a je to. Ty máš s tímhle něco společného? Vždy děláš pro Franka Vinciho. Jo. Raději bych tě měl v naší rodině, ale říkal jsem si, že Joe je tvůj nejlepší kamarád. Vyrostli jste spolu, stejně jako já a Frank. A jelikož Joe makal pro Karla celou dobu, co jsi byl uvnitř, doporučil jsem, aby tě přibrali, až z něj budou dělat člena. Díky, Leo, já nevím, co říct. Nemusíš říkat nic. Mně ani nikomu jinému. Přesně takhle tohle funguje, Vito. A teď pojď. Nesmíme je nechat čekat. Fajn. Uvidíme se nahoře, chlapi. Po co šlo? No, tak to víš, povídali jsme si o starých časech. Jako když starýmu Leovi spadlo mejdlo na zem? Jdi do prvn. No jo, jasně, tak to už stačí, půjdeme. Jste jak dvě malí děcka, fakt že jo. Tak jo, počkejte tady. A poslouchejte, chlapi. Jeden po druhým. Až budete uvnitř, dělejte, co se vám řekne, jasný? Joe, pojď dovnitř. Hej. Hodně štěstí. Fajn, seš na řadě, Vito. Pánové, tohle je Vito Scaletta. Vito. Věz, že naše rodina je naše tajemství. Vstupuješ do společnosti vyvolených. Do společnosti, která pro zbytek světa neexistuje. Naše rodina pro tebe odteď znamená víc než tvoje rodina. Bůh nebo tvá země. Když tě požádám, abys zabil svého bratra, musíš to udělat. Ukaž mi, kterým prstem bys stiskl spoušť. Opakuj po mně, Vito. Kdybych měl zradit tajemství našeho způsobu života. Ať má duše schoří v pekle jako duše svatého. Ať má duše schoří v pekle jako duše svatého. Amico Nostra. Pánové, představuju vám nového přítele, Vita Scalettu. Jsem rád, že se k nám mohou přidat tihle dva talentovaní a poctiví muži. Jsem rád, že se to stalo v přítomnosti našich vzácných hostů, zvláště Dona Franka Vinciho a jeho konsiliéra. Možná si říkáte, proč jsem znovu takhle riskoval po tom, co jsem strávil skoro 7 let v base. Víte, tam, kde jsem vyrostl, záleželo jenom na těch chlapech, kteří měli od rohu vzít si to, co chtěli. Výplatu budeš dostávat od Eddieho. Chceš ještě něco dodat? Ať už budete dělat cokoliv, pánové, vyhýbejte se drogám. Žádný drogy. To je naše pravidlo. Dá se na tom vydělat. A po letech dělání špinavé práce pro někoho jiného. Jsem byl ochotný riskovat tak, abych byl konečně někdo.
Haló? Ahoj, Vito, tady Eddie. Eddie, čau, ahoj. Potřebuju, abys hned naklusal Joeovi. No jasně, co se děje. Nemůžu ti to říct po telefonu. Fajn, za chvíli jsem tam. Šel jsem na ní s baseballkou a vypadali, že z toho budou posraný hrůzou. Zdravím, chlapi. Hej, dobrý ráno, Vito. Marty, co tady děláš? Joe říkal, že potřebujete pomoct a že mi to tak šlo, tak říkal, že mě vezme zase sebou. A na co přesně, že tě vezme sebou? Čekají na tebe. Jo, no, hele, promluvíme si pak. Jo, Vito je borec. Zdravím, pane Falcone. Ahoj, Vito. Sedej. Nazdar, chlapi. Tak co se děje? Slyšel jsem, jak si nás zbavila Luky. Dobrá práce. Díky tobě máme důkaz, že za útokem na naše chlapy stál Clemente. Do té doby jsme proti němu nemohli zakročit. Podřízl si vlastní krk. Unesl a mučil naše chlapy, a to znamená válku. Teď můžeme udělat cokoliv a já to dokážu před komisí obhájit. Alberto to ví, takže bude jednat rychle a zkusí na nás udeřit jako první. Takže zlikvidujeme Clementeho. Přesně tak. Clemente si na dnešek svolal velkou schůzi v hotelu Empire Arms. Tohle je naše nejlepší šance, jak se ho zbavit i s jeho elitou. No jasně, jo. Prostě tam nakráčíme, pozabíme pár desítek ozbrojených chlapků za denního světla v nejlepším hotelu ve městě. Říkám to správně? Neboj se, mám plán. Kurva, Joe, dej tu věc pryč. Eddie, neboj se, je to bezpečný. Musel bych zmáčknout tohle. Tak praceně, dej to hned pryč. Ale no jo, jseš strašnej posera. Fajn, fajn, takže tam nakráčíme a vyhodíme do luftu nejlepší hotel ve městě. Není to trochu přehnaný? Neboj se, není to tak silný. Nezničí to celý barák, ale všichni v místnosti, kde to bouchne, rozhoděj rukama a nohama hodně daleko. A jak to chceš odpálit? Vezmem si plošinu na mítí oken. Skoro se budem moc koukat, jak to bouchne. Od kdy seš ty ten chytrej? Fajn, chlapi, spolehám na vás. Pokud to všechno vyjde, budu pro vás něco mít. Až bude hotovo, zavolejte Eddiemu. Jo, a pro dnešek jsem bar zavřel, jen pro případ, že by si Alberto něco zkusil. Tak, hodně štěstí, chlapi. Hej, co ten kluk na chodbě? Myslíš Martyho? No, nepatří do organizace, tak musel počkat venku. Já myslel, proč tady vůbec je? A co myslíš? Jde s náma, protože potřebujeme únikovýho řidiče a někoho, kdo nám bude krejt záda. Co proti němu vůbec máš? Znám ho pomalu od kojence a s těma masňákama mi zachránil keják. Jo, ale tentokrát nepůjdeme proti bandě ožralých otrapů. Chystáme se zlikvidovat nejmocnější rodinu ve městě a ty se bobereš malýho kluka? A jak starý jsi byl ty, když si tohle začal dělat? Mluvíš jako nějaký starý dědek. Hele, Vito, bude čekat v autě venku a odveze nás pryč. To je všechno. Ani nebude vědět, co tam budeme dělat. Je to moc dobrý řidič a přesně takovýho dneska potřebujem. Jo, jo, dobře, Joey, jak chceš. Ale říkám ti ještě jednou, je to dost blbej nápad. Hej, Joe, tak co je to za práci? Taková, o který nemusíš nic vědět, kapíš to? No jo, jasně, ale kdyby bylo potřeba, bouchačku mám u sebe. No jasně, zpomal, frajere, jasný? Nebudeš ji potřebovat a teď jdem. Tak, chlapi, no tak, řekněte mi to. Co se bude dít v tom hotelu, co? Chceš o tom snad napsat knížku? Už jsem ti řekl všecko, co potřebuješ vědět. Dělej, já jsem jen zvědavej, víš? Děláte s tím takový tajnosti. Marty, tyhle tajnosti jsou důležitý. Čím míň toho víš, tím líp na tom seš. A jestli se budeš furt blbě ptát, tak si příště najdu nějakýho jinýho řidiče. Jasně, už se nebudu na nic ptát. Vy ten hotel vyhodíte do luftu, co? Marty! Promiň, držím hubu. Ještě slovo. Jasně, promiň, ani slovo. Přísahám. Fajn, Vito a já půjdeme dovnitř a uděláme, co je třeba. Ty na nás počkáš tady. Až uslyšíš velký bum, nastartuješ káru, protože budeme potřebovat vypadnout rychle. A tu bouchačku nebudeš potřebovat, jedině, že by nás někdo sledoval, ale to se nestane. Jo, jasně, chápu, Joe. Clemente si pronajel celý 18. patro, 5. od zhora. Je tam pár apartmá a konferenčních sálů. A hlídači. Tak jak se tam nahoru dostaneme? Vezmem to přes prádelnu. Co je, chceš si přemáchat trenky? Blbče, schůze ještě nezačala. Seberem nějaký hadry hotelových uklízečů a pak půjdem nahoru trochu uklidit. Vážně, kde jsi zrovna ty sebral mozek? Vyliš mi,
Vevnitř by na nás měl čekat jeden chlápek i s těma uniformama. Pojď. A neměli bysme nadělat randál. Dokud tam Clemente nebude, tak nedělej žádný blbosti. No, neměl bych ti to připomínat já. Zůstaň tady. Vždycky jen zasranej hlídač. Vito, ještě něco. Nasaď si tohle. To si děláš prdel? Nikdo nás tak nepozná, tak si to přilep. Skvělý. Tak jdem, pohyb. Vy dva tam, nahoře na vás čeká nějaká práce. Tak sebou pohněte. Hej, Richie, pojď s náma. Kurva, to byl Henry. Jo. Henryho jsem dlouho neviděl. Vůbec se nezměnil. To ne, doufám, že se nevrátí, dokud to neuděláme. Henry je fajn, i když maká pro toho blba Clementeho. Ale co když se vrátí? Radši na to ani nemyslit. S tím kartáčkem pod nosem si připadám jak idiot. Jo, a co když narazíme na někoho, koho známe? Takhle nás nepoznaj. To kurva doufám. Jeden z chlapů, co tu byl, tak zakopnul a spadnul. Chudák praštil hlavou přímo do podlahy. Asi 5krát nebo 6krát. Takže teď je to celý zasviněný od krve a za chvíli nám má začít schůze. Tak ty sračky rychle ukličte, mrskněte sebou. Šuráci skurvený. Hele, klídek, jo, už tě dlouho otravovat nebudou. Do prdele. Kurva. Žlutá, modrá, plus k plusu. Červená a dohromady. Mínusu. Sakra modrá. Výborně. Fajn. Ta obtížná část je skoro za náma. Tady tohle taky. Umej to. To je Clemente. Mohli jsme ho sundat, kdybych měl bouchačku. Jo, a za 2 sekundy na to bys byl jak cedník. Klídek, drž se plánu. Vito, Vito, počkej, na něco jsem zapomněl. Na, tohle je pro tebe. Jen pro případ, že by se něco podělalo. To je pěkný. To je kousek, co? 1911 s upraveným zásobníkem. Vleze se do něj 23 nábojů. Výborná bouchačka. Ne, aby si ztratil. Na světě existují jen tyhle 2 kousky. Díky. To nic, musíme se dostat k té umývací plošině, pojď. Oba dva, to byla kurva krása. Na co to šumíš? Hele, sklidni se, to nebo ti propadnu tu Clementeho chlapi. Kurva, tak je ven. No, tohle je jako ústřice. Počkej, koukej na to. Tady vy dva sakra děláte. Ještě jsem nesku... A to prdele. Pane bože. Tak jo, jo, nestřílejte. Udělám, co řeknete. Fajn, dej ruce za záda. Neublížíme ti. Tady máš kobercovku. Spoutej ho. Můžeš být rád, že máš takový štěstí. Ostatní jsme museli postřílet. Fajn, poles, čeká nás práce. Hele, kolik toho drátu máš? Dost. Kolik je dost? Dosáhne to až na střechu? Jasně, že ne. Vyjedeme 1 nebo 2 patra a spustíme to. Už jsem myslel, že začínáš být chytrej. Cože? Tohle je šílený, co když nás to sundá taky? Ale hovno, ani to neucítíme.
To doufám, jestli z tohohle krámu spadneme, tak zdechneme dřív, než dopadneme na zem. Vito, popadni stěrku a začni mejt okna, ať to nevypadá podezřele. Já musím připojit dráty. To je ono. Fajn, hotovo. Vyvez nás kus nahoru. Odplata je svinstvo. Jo, jako hodinky. Tak jdem na to. Ty kreténi ani ne. Kurva, sikso, pane bože, co kurva je? Co to sakra bylo? Já nevím. Prostě to bouchlo. Sotva to ucítíme, co? Ale no jo, pojedeme se tam podívat. Já fakt nevím, proč tě kurva poslouchám. Někdy seš jak retardovaný. Co to? Do prdele. Bože, málem jsem si nachcel na boty. To je ale zasraný bordel. To bylo jak skurvený zemětřesení. Co to kurva? Ale dožiť. Ten máš štěstí, hajzl. Vy hajzlové, kurva, nesmí nám utíct! Zamlouj to! Rychle, pane! Příště si vem větší bombu, jo? Jak jsem mohl kurva vědět, že si Clemente zrovna odskočí na hajzl? Neodskočil by si, kdyby ta bomba nebouchla dřív. Neboj se, dostanem ho. Marty! Ne! Ne! Kurva, oni ho zabili, je mrtvej, Vito. Hej, Joey, musíme skurvený. Zmizet, pojď, teď už mu nepomůžeš. Clemente nám zdrhne. Jeden, já to zmrda zabiju. A je po něm. Musíme se ujistit. Tohle je za Martyho. A teď je po něm. Pojďme ke mně domů. Hele, zajdem na pivo? Dej mi Eddieho číslo, zavolám. Co? Tady Joe. Hotovo. Všechno šlo hladce? Ne, nešlo. Proč? Marty je mrtvej. Cože? Dostali Martyho, museli jsme ho tam nechat. Jasně, a co Clemente? Hotovo. Výborně, hele, z toho kluka si nic nedělej, to je malá cena. Co? Cože malá cena? Kurva, do prdele, mluvíme tady o mým kamarádovi. Joe, sklidni se. Si to na mě. Joe. Byl to tvůj nápad a nikdo toho kluka nenutil jít. Je mi líto, ale takový věci se stávají. Stav se zítra do Falcona pro peníze. Ale no jo. Ale hovno je ti líto. Fajn, fajn, uklidni se, jo, klídek. Mně je to taky líto víc, než si myslíš. Věděl jsi, jaký je to riziko. Ty taky? Hej, byla to nebezpečná práce. Vzal ho, zemřel. Myslíš, že ve válce to bylo jiný? Eddie toho kluka neznal, tak na něho nebuď nasraný. Jdi domů. Jo, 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 jo. Dej mi minutku, já se převlíknu. Je mi to líto, kluku. Strašně moc líto. Haló? Jo, hele, to je ten Vito, jo? A kdo se ptá? Já jsem nějaký Leon, barman z Lone Star. Volám, pač mi dal číslo Joe Barbaro. Říká, že je prej tvůj kámoš. Jo, co se děje? Starý Joe mi tady celou noc chlastá všechnu kuřelku, co mám, a mekotá o nějakým kuřenovi Martym. A teď je fakt na mola, dělá mi tady bordel.
O čem to sakra mluvíš? Tvůj kámoš je úplně mimo, vole. Mává tady bouchačkou a pořvává a nechce si to nechat vymluvit. No super. Hele, já s váma chlapama nechci mít problémy. Nemohl bys přijet a sebrat si toho ožralu, než někoho odpráskne nebo někdo zavolá na pízlárnu. Vito, musíš sem přijet a odvíjí si toho notora. Přijedeš nebo ne? Tak jo, za chvíli jsem tam. A už mu nedávej žádnej další chlast. Já to zkusím, ale ten tvůj kámoš, tomu se to nebude líbit, jasný? Hej, jestli mu nepřestaneš nalejvat, tak se to přestane líbit mně, jasný? No tak jo, vole, hlavně sebou pohni. Kolik lidí tam máš? Už jen já. Před hodinou tu bylo narváno, ale už se všichni sebrali a radši zmizeli. Hele, tak to zamkni, než přijedu. Já jsem tam za pár minut. Tak jo, jasný. No konečně. Fajn, kde je? Tamhle v rohu. Hele, snažil jsem se ho vyhodit, ale ten hajzl by mi ustřelil prdel, kdybych na něj zatlačil. Fajn, zamkni dveře a nech mě s ním na samotě, ano? Dal jsi spát, panáku, co? Jak se cítíš? Vito, konečně, že jsi tady. Všichni ostatní už šli domů. Hele, Joey, a proč asi? Jasně. Jsi autem? Ne, vzal jsem si taxíka. Tady bych káru na ulici nenechal. Fajn, tak do piva půjdeme. Už jdete, chlapi? No, Marty, pustím vás ven. No tebe, kluku. Odešel jsi jako chlap. Do prdele, kam jsem si dal klíče? Je mi to moc líto. Tohle se nemělo stát. Tohle se nikdy nemělo stát. Ježišmarja! Do hajzlu. Kurva, ty jsi úplně vyděbanej, Magor. Co to? Co to, kurva, děláš? Já jen... Ty jenom co? Zavři kurva hubu, ty ožralo a vylez ven. Tak jo, dobře, já půjdu. Fajn, jsme tady. Zkus nikoho cestou ke dveřím nezastřelit, jo? Díky, Vito. A hele, omlouvám se. Hele, prostě mě zítra zavolej. Co to sakra je? Hej, Vito. Dlouho jsme se neviděli. Jasně. Dlouho. Co chceš, Henry? Drink. Pojedeme mým autem. No, asi víš, že Clementa je mrtvý spolu se všema ostatníma. Poslouchej, Vito. Vím, že zatím stál Falcone. A mám strach, že zkusí zrušit, co z rodiny zbylo. A co já s tím? Jo, no. Hele, co se tebe týče. Je mi fakt líto, co ti Clemente udělal. Ale nakonec za to zaplatím, ne? Kašlu na tu starou svini. Ve skutečnosti bych stejně radši dělal pro Falcona. Takže říkáš, že se k nám chceš přijat? Jo. Jelikož ty pro něj pracuješ, tak jsem si říkal, možná by ses za mě mohl přimluvit. Jo, jasně, můžeme se za tebe s Joeem zaručit. Díky, Vito. Máš to u mě. Tak jak jde život? Předtím nebo potom, co umřela půlka mých známých? Ten průser v hotelu. Náhodou o něm nic nevíš, co? Nemám tušení, o čem to mluvíš. To je sranda, protože Joeova kámoše na parkovišti někdo odprásknul. Tak jsem si říkal, že vy jste v tom taky. Joeův kamarád, o kom to mluvíš? Víš, ten malý smrad, který za Joeem pořád dolízal, jak se jenom jmenoval? Mikey, Mickey, jak se jen kurva jmenoval? Myslíš Martyho? Jo, to je ten kluk. Měl hlas jako zasraná požární siréna. Jo, o tom jsem slyšel. Takže si tam ten den nebyl. Víš to jistě? Hele, řekněme to takhle. Ten den jsme pro šefa něco dělali. Víc ti neřekl. Víš co, ono je to stejně fuk. Ale uděláš něco pro mě? Jasně. Příště si vyber lepší převlek než ty zasraný přilepovací kníry. Poznal bych vás, kretény, na kilometr. Hele, mohli bychom už o tom přestat mluvit a nikdy o tom už nezačínat. S tím si nedělej hlavu. Udělal si, co jsem chtěl. Ahoj. Hej, Vito. Máš pro mě ty peníze? Já vždycky držím slovo, ne? Tady máš. A neutrať to najednou. Díky. Kde je Joe? Byl tady, ale už odešel. Vypadal na sraně. I když v poslední době je nasranej furt. Nezazlívej mu to.
Potřebuju si s tebou promluvit. Oče, je to důležitý, mám teď spoustu práce s Vinčím. Něco na nás chystá, my furt nevíme co a proč. Musím to nějak pořešit. Myslím, že bys to měl slyšet. No tak jo, ven s tím, ale rychle. Hele, zavolal mě chlápek, který ho dobře znám. Má strach, není si jistý, jestli půjdeme po zbytku Klementeho chlapu nebo ne. To je dobrý. No co já vím, šéf zatím vůbec nic neplánuje, pokud neudělají nějakou blbost. Fajn, ten chlap se mě zeptal, jestli by pro nás nemohl pracovat. Jo? Kdo je to? Je to tvůj kámoš? Dělal jsem s ním pár věcí pro Klementeho, vyzná se. Jo, fajn, řekni mu, ať se zastaví. No, prostě, on už je tady. Jo, tak jo, jdi pro něj. Eddie, tohle je Henry Tomasino, Henry, tohle je Eddie Scarpa. Pane Scarpa. Neříkej mi pane Scarpa, kámoši mi říkají Eddie. No posaď se, Henry. Takže, Vito povídal, že se k nám chceš přidat. No, jsem teďka bez práce a nechci dělat problémy kvůli tomu, co se stalo. Jo, to bereš dobře. Nejdřív mi ale něco řekni, Henry. Plánovali Clemente s Vinčem společně něco proti naší organizaci? No, já do tohohle většinou nos nestrkám. Ale jednou jsem byl s Lukou Gurinem u Lea Galanteho a Luka pořád povídal něco o tom, že Falcone jede v nějaký špíně a že by se s tím mělo něco udělat. Myslím, že se proti vám snažil poštovat Vinčiho. Ta svině. Určitě mluvil o drogách a přitom v tom celou dobu jel sám. Věděl, že je Vinči totálně proti. Nejspíš staříka pěkně oblbnul. Tak proto se na nás chystají naběhnout. Takže udeříme jako první. Znovu? Hele, když nebudeme jednat, Frank nás předběhne. Nejdřív se musíme zbavit Galanteho. Bez něj je Frank v prdeli. Lea? Nechtěl jsem tě do toho strkat, ale nemám nikoho, kdo by dokázal takovou práci zvládnout. A teď si říkám, že by to byl skvělý způsob, jak bychom mohli vyzkoušet tady Henryho. Tak co, Henry? Troufáš si? Pokud to znamená, že mě pak přiberete, určitě. Přesně tak. Postarej se o Lea. A co ty, Vito? Fakt bych byl radši, kdybys šel s Henrym a postaral se, aby šlo všechno hladce. Nemusíš ho oddělat. Prostě tam jen zajedeš, počkáš, dokud to Henry neudělá, a pak se vrátíš. Ale pokud se ti to nelíbí, můžu říct někomu jinému. Co ty na to? Promiň, Eddie, ale tohle nemůžu udělat. Leo pro mě byl v lapáku jako táta. Jo, je mi to jasný. Tak se o to asi budeš muset postarat sám, Henry. Jestli chceš, najmi si nějakou pomoc, ale musíš to udělat tak, aby nás toho nemohl nikdo podezřívat. Leo bydlí v Highbrooku. Jasně, neboj se, udělám to dneska. Tak jo, v tom případě radši rovnou běž. Naschle, Eddie. Je fajn, že si ho sem přivedl. Pokud to posere, nebudou to moc připíchnout na nás. Nemyslím si, že to Henry poser. To je dobře. No, Vito, jinak pro tebe nic nemám. Tak se stav zítra, jo? Jo. Měj se, Eddie. Čau. Leo! Leo, seš tady? Jak se sem sakra dostal? Vypadni, nebo ti tuhle bouchačku rozumno říci. Leo, Leo, schovej to, to jsem já, Vito. Vito? Co tady sakra děláš? Mohl jsi nejdřív zavolat? Leo, není čas na keci, musím tě rychle dostat pryč, jdou po tobě, pojď. Co? Pojď nahoru, Vito, tahne mi na nohy. Chceš drink? Cože, jestli chci drink? Co za skurva blbneš? Okej, tak co se děje? Falcone tě chce zabít, chlapi jsou na cestě, musíš rychle vypadnout. Proč? Proč bych sakra měl? Falcone se dozvěděl, že na něho Vinci něco chystá, protože mu Clemente nalhal, že Falcone jde v drogách. Nalhal? Vito, Carlo Falcone jede v drogách, všichni to vědí. Clemente se mu do toho snažil nacpat a tak se ho Falcone zbavil. Teď se chce zbavit i nás, než půjdem proti němu. To víš tohle? Mám své zdroje. Tak proč jsi sem přišel? Proč? Proboha, ty seš tak senilní, no protože tě chtějí zabít, sakra! Přestaň mluvit, oblíkni se a zmizíme. Proč si nezbavíme té gorily, kterou na mě Karlo poslal? Máme výhodu. Nebude vědět, že na ně čekáme. Ne, tohle nemůžu udělat. Já toho chlapka znám, doporučil jsem mu na tuhle práci. Cože? Ty jsi najal chlapa, aby mě oddělal? Ne, ne, to ne, tohle to nemám čas vysvětlovat, každou chvilku tady bude. Fajn, počkej. Já se oblíknu. Už je tady, sakra. Do prdele, Henry mě tady nesmí vidět, musíme se schovat dřív, než přijde nahoru. Tohle je šílený.
Měl ses víc snažit, staříku. Sedni si. Co se tady sakra děje? Hele, Henry, Leo je můj kamarád, víš. Pomáhal mě, když jsem byl ve vězení, zachránil mě život a díky němu jsem v rodině. Nevěděl jsem, že ti na něj dají kontrakt. Musel jsem ho varovat, chápeš mě, ne? Musíš pochopit, že já si nemůžu dovolit tohle posrat. Když nechám Lea jít, bude si Falcone myslet, že jsem to posral schválně a oddělám. Sakra, Henry, jsem tvůj kamarád, udělal bych pro tebe to samý. Tohle nemá s kamarádstvím nic společného, Vito. Tohle je biznis. A když to podělám, skončil jsem. Nemůžu ho nechat jít. Přijal jsem kontrakt a musím ho splnit. Ale jestli se nechceš dívat, běž. A neboj se, nikomu neřeknu, že jsi tady byl. Hele, Leo mi řekl, že tohle všechno začalo jenom proto, že Falcone jede v drogách. Porušuje pravidla, chce se zbavit každýho, kdo o tom ví. No a co? Pravidla dneska neporušujou jen Frank Vinci a tady Leo. A tady jsou lidi, který mi platí. Vito, díky za všechno, ale teď běž. Prožil jsem si dlouhý a dobrý život. Nemá smysl, abys riskoval krk jen proto, aby si stařík užil ještě pár let. Ne, Leo, musí přece existovat. Vito, běž. Promiň, Vito, nikomu neřeknu, že jsi tady byl. Hlavně, ať tě nikdo nevidí odcházet. Mám u tebe schovaný, kamaráde. Cože? Nazdar. Leo. Chceš ten drink? Co se sakra stalo? Dohodl jsem se s tvým kamarádem. Zmizím. Tady už pro mě stejně nic nezůstává od doby, co zemřela manželka. A na penzi chci jít někam do tepla. Fajn, Vito. Teď bych ti byl vděčný, kdybys mě zavezl na nádraží. V tomhle městě bylo fajn, ale je na čase rozloučit se. To tam půjdeš v pyžamu. Na to si vsaď. Radši budu živý a v pyžamu, než mrtvý a v kvádru. Řekneš Frankovi, co se stalo? No jasně, ale neboj se. Nezmíním tvoje jméno. Už tak budeš mít spoustu starostí. Díky. Víš, celý se to tak nějak rychle zkomplikovalo, Leo, víš? Co si čekal? Že budeš přísahat, vezmeš si hezké kvádro a pak to bude jeden velký večírek? Karlo byl vždycky mizera. I na lidi v tomhle biznisu. Varuju před ním Franka už roky. Tak a co uděláme teď? Já zmizím a nechám věci běžet svou cestou. Sednu si na první vlak do Lost Heaven, zavolám pár lidem, pořeším si své věci a pak vyrazím na letiště a zmizím. Pro nás sleduju rychle jedoucí auto. Zítra touhle dobou budu sedět na pláži a popíjet nějaké to ovocné pití s papírovým parablíčkem. Pokud mě chce Karlo zabít, tak nemá smysl tady zůstávat. Jinak brzo dostanu vstupenku do márnice. Není to trochu drastický? Fajn, jsme tady. Díky za všechno, Vito. Jen mi slib, že už nikdy neuděláš takovou blbost jako dneska. Riskovat takhle život, jen aby mohl starý dědek smrdět na světě ještě pár let. Tak si uži dovolenou, dědo. Franky, co tady děláš? Vito, nevím, co mám dělat. Nemůžu se vrátit domů. Už ho nechci nikdy vidět. Co se stalo? Vidět koho? Erika. Tvýho manžela? Pije a pořád někde flámuje. Je, on tě bije? Ne, ale někoho má. Vím to. On tě bije? Někdy. Skurvy, syn jeho zabije. Ne, Vito, prosím, neubližuj mu. Jen jsem si říkala, jestli by si s ním nepromluvil, tebe bude poslouchat. Kde? Nevím. Má kamaráda, který bydlí na River Street. Většinou pán, bývá všechno tam. Bude v pohodě. Poslouchej, hele, až se budeš cítit líp, běž normálně domů, já si s Erikem promluvím. Pokud ta svině nepřijde domů a neomluví se ti, tak mi zavolej. Bude sekat dobrotu. Dobře, Vito, ale prosím, neubližuj mu, prosím. Je, neboj se, jenom mu trochu domluvím, víš? Eriku! Co si kurva myslíš, že jako děláš? Nemám čas, jasný? Daj! Myslím, že bys neměl mít čas, protože se máš starat o svou ženu, debile! Já ti naučím látit žensky.
Považuj tohle za varování. Ještě jednou se dotkneš mé sestry, ty svině, a tě zabiju. Je ti to jasný? Jo. Od téhle chvíle budeš sedět doma, nebudeš chlastat, nebudeš fetovat a budeš se kurva starat o to, aby byla šťastná. A jestli se jednou dozvím, že není šťastná, tak si tě najdu a skončím to s tebou. Je ti to jasný, ty hajzle? Jo. Fajn, fajn, večírek skončil. A s tímhle chlápkem už žádný další večírky nebudou. Je vám to jasný? Pokud nechcete, abych se vrátil a zpracoval ručně každýho z vás. Je to tady Francesca. Erik přišel domů celý zmlácený. Říká si, že mu neublížíš. Asi se s někým porval, víš? Táhnul to s hodně špatnou partou. Za všechno se omluvil, Vito. Slíbil mi, že na mě bude hodný. Už je to všechno v pořádku. Tak ho nech na pokoji, dobře? Jasně, jak chceš. Ale jestli na tebe ještě jednou sáhne, zabiju. Poslouchej se, Vito. Já už opravdu nevím, kdo vlastně jsi. Víš co, radši už tam dej pokoj, dobře? Nech nás na pokoji! Zapalte to! Do toho! Italiánská kundo! Schod! Můj barák! Kurva, můj barák! No tak, Joe, kurva, neříkej, že nejseš doma! Sakra, doufám, že nejseš ožralej. Odevři! Klídek, už jdu, už jdu! Dělal jsi z grilovačku ve spodárech? Jo, můžu dál? No jasně, něco ti naleju. Co to kurva? Pěkný, že jo? Co se to tady sakra stalo? Kapku jsem to tady vylepšil, co ty na to? Je to... no, jiný. Že jo, zdobil jsem to sám. Tak co se sakra stalo? Na, vem si to. Ti zasraní, Irové. Co s nima? Co udělali? Chtěli mě zabít. Cože? Spálili můj barák na popel. Ale kurva. Tak co budeš dělat? Chceš si to jít s nima i hned vyřídit? To sakra chci. Fajn, dej si voraz, napij se, já zavolám pár lidem. A hele, koukni ke mně do skříně. Pokud teda nechceš dělat vendetu jen v trenkách. Díky, už jsem se bál, že se nezeptáš. Ty vole, kuchyně taky růžová. Tak jo, slyšel jsi o Irčanech poslední době něco? Ne, nic, a proč? Irčani si našli novýho šéfa, jmenuje se Mikey Desmond. Pár dalších otrapů se mu ten plat snaží zabrat, tak chce všem ukázat, že to myslí upřímně. Co to má sakra společně se mnou? Brian O'Neill, byl to Desmondův bratránek. Sakra, to mě mohlo napadnout. Vsadím se, že teď sedí v té jejich díře a řechtá se jak vosel se zbytkem těch svých skurvených vypatlanců. Tak tam vlítneme a postaráme se o něj. Takový je plán. Nejspíš jich moc nezbylo, takže já bych tam rovnou vlítnul. Překvapit je, až se z toho poseru. Ten plán se mně líbí. Zasranci, spálili mi skurvený barák. Klídek, za chvíli jsme tam. Připravený, Vito? Tak jdem na ty zmrdy. Budeš tebe mrtvá, hajzle! Kurva, líto, neumíš? To se pěkně v prdeli. Už jsem ti to říkal. Honil jsem ho, ale ztratil se mi. Ten zasranej zbabělec utek. Jenže já ho najdu a pak... Ty jsi ten, co utíkal, debile. A kurva, ty... Ty máš teda odvahu. Jo, to mám. Píchni mi trochu! Sem nejde! Cílíš, můž jako je segre. Jdeme, Vito! Bude z tebe mrtvola, hajzle! Tebe bych nechtěl nasrat. Tak teda dík. Mě neděkuj, kámo. Seš moc starý, abych tě nechal chrápat na gauči. Navíc je Fungl novej. Nechce, abys mě ho zasral. Party Hobbit je v Oyster Bay. Tak co, už se cítíš líp? Ani ne, to, co jsme tam udělali, nestačí ani z poloviny. Hej, to, co schozelo, to byly jen věci, Vito. Jenom věci? Hej, to byly moje věci, Joe. Proč si myslíš, že vůbec dělám to, co dělám?
abych si mohl kupovat věci. Hadry, káry, děvky, baráky. A co? Jsem zase na nule. Všechny moje prachy byly v tom zasraném baráku. Slíbil jsem si, že už nikdy nebudu chudej. A nakonec se ze mě zase... Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, jako černé vlasy, průměrná postava. Já tě chápu. Neboj se, něco nemyslíme. Za chvíli se zas postavíš na vlastní nohy. Ty furt musíš všechno vidět optimisticky, co? Tak jo, uvidíme se zítra. Měj se, kámo. Ten dnešek mě mrzí. Ale když jsem to postaral. A jelikož jsem nebyl pojištěný, musel jsem říct tyhle špinavý díře, dokud se zase nedokážu postavit na vlastní nohy. Ale alespoň se mi podařilo zachránit Lea.